Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. A dnešní video bude zase o zmizení. Bude to o zmizení ženy, která si šla zaběhat do lesa a bohužel se už nevrátila. Jinak to video bude asi trochu kratší, protože k tomu případu není tolik informací, není to nějak úplně šíleně zamotaný. Já jsem původně i uvažovala o tom, že bych do jednoho videa dala takovýto menší případy dva, ale nakonec jsem se rozhodla, že udělám dvě samostatná videa. No nic, je čas vrhnout se na tu hlavní část. Amy Jo Roe Battle se narodila jako Amy Jo Roe v Santa Barbaře v Kalifornii v roce 1972. Vystudovala University of Wyoming, kde se seznámila se svým pozdějším manželem Stevem Bechtelem. Na vysoké škole byla Amy běžkyně na dlouhé tratě a jejím velkým snem bylo dostat se na letní olympijské hry v roce 2000. Amy a Steve se vzali v roce 1996. Amy byla nadšená do fitness, jak už jsem říkala, zbožňovala běh. Steve zase bavilo horolezectví. Přestěhovali se do Landru ve Wyomingu, protože okolní terén byl pro ně jako stvořený. Později si koupili i vlastní dům a plánovali se nastěhovat někdy na konci července 1997. 24. července v 9:30 odešel Steve s kamarády na lezení. Amy měla toho dne dlouhý seznam vyřizování. Plánovala zavolat telefonní společnosti, zaplatit plyn, zařídit pojištění domácnosti a tak dále. Poté, co skončí s tréninkem vzpírání dětí ve Vine River Fitness Center, si plánovala jít zaběhat na Loop Road v Shoshone National Forest. Zastavila se v Camera Connection, obchodě s fotografiemi poblíž svého domova v Landru. To bylo kolem 2:30 odpoledne. To už bylo po tréninku těch dětí. Potom se také zastavila v galerii 331, kde hovořila s majitelem Gregem Wagnerem. Wagner poznamenal, že Amy vypadala uspěchaně a během jejich rozhovoru se opakovaně dívala na hodinky. Wagner byl poslední potvrzenou osobou, která viděla Amy. Po opuštění obchodu tady zřejmě odjela do Shoshone National Forest, aby se procvičila na nadcházející 10-kilometrový běh, ve kterém měla později soutěžit. Očitý svědek, jedoucí po Loop Road lesem, odpoledne viděl na silnici ženu připomínající Amy, která měla černé šortky podobné těm, ve kterých ji viděli dříve toho dne. V 16:30 se Steve vrátil domů, poté co strávil den s kamarádem a doma zjistil, že jeho manželka tam není. Ve 20:15 navštívil své sousedy Todda a Amy Skinnerovi, ano, sousedka se taky jmenovala Amy, kteří zrovna připravovali večeři. V té době ještě nebyla doma, ale nebyl tím nějak extra znepokojen. Ve 22:30 už ale zavolal policii, aby nahlásil její zmizení. Kolem 11 večer, kdy se Skinnerovi vrátili z filmu, přišel Steve k ním a řekl, že se Amy stále nevrátila. Skinnerovi jeli po několika silnicích, kudy věřili, že by Amy mohla běžet. V té době ještě všichni předpokládali spíše to, že se Amy mohla třeba nějak zranit a potřebuje pomoc a nějak se k té pomoci třeba nemohla dostat a tak dále. Steve zůstal doma a doufal, že Amy zavolá. Kolem 1 hodiny ráno po asi hodinové jízdě po Loop Road našli Skinnerovi její bílý kombík značky Toyota Tercel. Auto stálo na rozšířeném místě silnice v Landru. Prohledali oblast kolem auta, ale po Amy tam nebyly žádné stopy. Do rána se hledání dramaticky rozšířilo. Nakonec více než 500 lidí pokrylo poměrně velkou oblast. Byla nalezena pouze jedna stopa. Stopa podobná otisku její tenisky byla nalezena na Loop Road, ale byla zničená, než ji policie mohla nějak víc prozkoumat. Po 8 dnech bylo masivní pátrání zrušeno. Vyšetřovatelé zjistili, že Amyny sluneční brýle, seznam úkolů a klíče od auta byly položené na sedadle jejího vozu. Pouze její peněženka chyběla. Policisté věřili, že ji nejspíš někdo napadl. Do 27. července policie přijala zhruba 1000 hovorů denně s typy a možnými informacemi o zmizení Amy. K tomu ještě byla prohledána různá jezera a doly, ale vše bez výsledku. Vyšetřovatelé původně věřili tomu, že na Amy mohlo zaútočit nějaké zvíře, jako třeba medvěd nebo horský lev. Později však začali podezírat Steva poté, co odhalili sérii jeho deníků, ve kterých popisoval násilí vůči ženám a taky přímo vůči jeho manželce. Detektivové vyslýchali Steva 1. srpna 1997 a tvrdili mu, že mají důkazy proti němu. V reakci na to Steve rozhovor ukončil.
Policie tehdy žádné důkazy samozřejmě neměla, v podstatě jenom blafovala a čekala, co to se Stevem udělá. Jeho auto i jejich dům byly prohledány, ale nenašlo se tam nic, co by mohlo být považováno za důkaz proti Stevovi. Steve později obsah deníku vysvětloval tak, že se jednalo pouze o texty písní, které napsal pro svou kapelu, a že to nijak nesouvisí s Amy nebo s jejím zmizením. Jedna svědkyně tvrdila, že viděla modrý pick-up jet rychle lesem s podivnou blondiatou ženou na sedadle spolujezdce. Toto tvrdila druhý den hledání. Odehrát se to mělo v den zmizení Amy. Identifikovala Steva jako toho, kterého viděla v den Amy na zmizení. Pozorování však bylo později vyvráceno díky telefonním záznamům. Steve zavolal ze svého domova přesně v 16:43 hodin, což byla stejná doba, v jakou svědkyně uvedla, že ho viděla v lese, takže logicky v tom lese být nemohl. Amyn bratr si také pamatoval, že měla několik týdnů před zmizením podezřelé modřiny na paži. Řekla, že Steve bývá někdy trochu drsnější. Nechovala se tak, jako by šlo o něco vážného. Její bratr však věřil, že se k ní Steve mohl zachovat nějak nehezky. Nakonec vyšetřovatelé poznamenali, že v jeho činnostech ten den byly nějaké mezery, během kterých právě mohl mít možná čas a příležitost jim nějak ublížit. Sousedi Skinnerovi zase třeba úplně nevěří tomu, že by Amy ublížil Steve. V roce 1998 místní policie uvedla, že Steve už není hlavním podezřelým. Steve totiž policii poskytl alibi pro dobu zmizení Amy, což bylo potvrzeno přáteli, kteří souhlasili, že s ním odpoledne strávili lezením po skalách. Odmítl se však podrobit testu na detektoru lži. I tak ale existuje svědkyně, která projížděla oblastí, odkud Amy zmizela a tvrdila, že viděla kamion odpovídající Steveovu kamionu v této oblasti. Na konci srpna 1997 si FBI vyžádala i satelitní snímky ze dne zmizení Amy od NASA. Ale satelitní snímky neposkytly žádné další informace. Stejné to bylo se satelitními snímky, které FBI získala v lednu roku 1998 od ruské vesmírné stanice Mir. Prostě na nich nebylo nic, co by policii mohlo poskytnout nějaké další vodítko. V červnu 2003 objevil turista digitální hodinky Timex Ironman poblíž řeky Poupou AG. Hodinky byly předány policii. Bylo zjištěno, že jsou podobné hodinkám, které Amy nosila v době jejího zmizení. Policie ale nebyla schopná určit, zda tyto konkrétní hodinky patřily Amy. V rozhovoru z roku 2007 šerif uvedl: věřím, že šlo o násilný trestný čin a věřím, že to, co se stalo v den, kdy zmizela. V mé mysli je jen jedna osoba, s níž chci mluvit, pouze jedna osoba, a to je její manžel. Dalším podezřelým byl Dale Wayne Eaton, který byl odsouzen k trestu smrti ve Wyomingu. Zkrátka a dobře, policie se domnívala, že by tento pán mohl mít na svědomí více zločinů. Eaton byl zatčen a odsouzen. Roku 1988 totiž napadl ženu jménem Liza Mary Kimmel. Ta jeho útok nepřežila. Eaton se stal novým podezřelým v případu zmizení Amy, ale odmítal spolupracovat s policií, když se na ní ptala. V současné době je stále ve vězení ve Wyomingu. Po Amyně zmizení přišel bratr Eatona a řekl, že Eaton občas tábořil v oblasti, která je asi 16 mil daleko od Loop Road, kde byla nalezen Amyn vůz. Existuje také svědek, který měl slyšet v době zmizení Amy výstřel u jezera nedaleko Loop Road. Jak už jsme si říkali v některých mých předchozích videích, tak ano, pokud se něco stane ženě, která je vdaná, tak hlavním podezřelým je většinou její manžel. Samozřejmě platí to i obráceně, pokud se stane něco ženatému muži, tak je podezřelá jeho manželka. Protože ono se dost často stává, že tady zatím většinou opravdu stojí někdo blízký. Takže ten manžel, partner, někdo z rodiny nebo někdo ze známých, z přátel a tak dále. Prostě někdo, kdo má motiv se někoho třeba nějak zbavit. A to, že tam měl Steve nějaký deník, kde byly násilné věci k tomu, to taky by třeba mohlo určitým způsobem něco naznačovat. Na druhou stranu, kdo ví, jak to všechno bylo, kdo ví, jak moc je tohleto třeba vytržený z kontextu, jestli to fakt byly nějaký texty k písním, tak asi jako je to divný, ale asi je to prostě takový umění. To, jestli byl občas Steve, jak Amy říkala, drsnější, tak to samozřejmě může znamenat i to, že Steve měl třeba
rád nějaké, řekněme, specifické praktiky, které jsou trošičku drsnější, což zase z něho nedělá hnedka někoho, kdo potom skutečně ublíží svojí ženě, na kterou si počíhá někde v lese. A to, že odmítl test na detektoru lži, to už jsem taky v jednom z mých předchozích videí zmiňovala, že já bych asi na ten detektor lži taky nešla, pokud bych se mohla rozhodnout. Protože prostě to má svoje pro a proti. Není to s tím tak úplně jednoduchý, ten přístroj nepozná, jestli lžete nebo nelžete, ale měří vám nějaké tělesné pochody a tak dále. A prostě jsou případy, kdy se stávalo, že byla nějaká oběť a nějaký pachatel. Ta oběť tím testem absolutně neprošla, ten pachatel prošel bez nějakého menšího problému a nakonec se stejně dokázalo, že ta oběť je tou obětí a ten pachatel tím pachatelem. Takže to, že se někdo nepodrobí testu na detektoru lži, i když je třeba nevinný, to si myslím, že je zase celkem pochopitelný. No, co se týká toho Ethana, který už měl na svědomí teda nějakou jinou ženu, jako je možný, že by to mohl být on, pokud se v tom okolí vyskytuje někdo potenciálně takhle nebezpečný, tak i tam je poměrně dost velká šance, že ten člověk tam něco udělá. Ale zase na druhou stranu nevím, jestli tady k tomu existují nějaké další důkazy, kromě toho, že ten Ethan měl za sebou nějakou takovouhle minulost a tábořil 16 mil od místa, kde Amy běhala. Jako pokud tam není úplně něco dalšího, co by přímo nasvědčovalo tomu, že to byl on, tak je taky možný, že to nemusel vůbec být on. Já osobně jsem si říkala, a to jsme taky už v minulých mých videích měli, že pokud se někdo pohybuje třeba někde po silnici a něco se mu tam stane, a to ať už jako, že tam běhá nebo jde, prostě pohybuje se pěšky, nebo se pohybuje třeba na kole, tak existují takové dvě možnosti. Za prvé je to, že u silnice vás může někdo zbalit do auta a unést vás, to je jedna možnost. No a ta druhá možnost je, že toho člověka taky může někdo třeba tím autem srazit a místo toho, aby zavolal policii nebo sanitku, tak může třeba spanikařit a zbavit se toho člověka, aby se nepřišlo na to, že teda došlo k nějaké nehodě. Zase je teda pravda, že pokud by došlo k nějaké takovéto nehodě, tak je pořád velká pravděpodobnost, že by se na tom místě nehody něco našlo. Vemte si třeba případ Tary Kalikou, kdo to neviděl, tak určitě na to mrkněte, mám toto video zpracované na svém kanálu. Tam vlastně se vedle cesty našel její rozbitý Walkman. Ale zase nemusí tam něco nutně být, záleží, co ten člověk měl u sebe a tak dále. Co mi přijde trochu divný, tak je to, že její klíče od auta byly nalezeny v jejím autě. Jakože se našlo tam po ní prázdný auto, když tam tím autem přijela, to jako dává smysl, to je prostě jasný, že dříve či později by se to auto někde najít muselo a pokud se našlo v té oblasti, kde zmizela, tak s ním zřejmě nikdo nikam neodjel. A z největší pravděpodobností bylo nalezeno na místě, kde ho nechala ta samotná Amy. Ale proč by nechávala klíče od auta v autě? Jo, a že si tam nechal nějaký seznam úkolů a tak dále, tak to jako budiš, ale jako že by si v autě nechala klíče od auta. To jedině, že by je tam zapomněla, protože jinak nevidím důvod. Tak přece vystoupíte z auta, zavřete auto, zamknete auto a někam jdete. Jako já vím, že třeba v Americe jsou někde takový ty bezpeční čtvrti, jak pořád všichni vždycky říkají, že tam ani nezamykají dveře od baráku a nezamykají ani bránu a nezamykají ani auta, ale jakože by nechala vyloženě klíče od auta v odemčeném autě, teda asi samotný v lese, to si myslím, že to by určitě neriskovala. To se mi prostě nějak nezdá a zrovna toto mě přivádí k tomu, že nemuselo jít tak úplně o nehodu a že tam možná fakt došlo k nějakému napadení. A řekněme to ještě od někoho, kdo věděl, že toto auto je její. Nebo ji taky mohl někdo napadnout třeba už přímo u toho auta, tak když viděl, že tam s tím autem přijela, že z něho vylízá ven, tak mu asi došlo, že je to auto její. A proč by potom nechával její klíče v jejím autě? No, třeba možná proto, že doufal, že to auto takhle někdo ukradne a odjede s ním pryč. Tím by totiž to podezření v podstatě hodil na toho, kdo by to auto ukradl, protože by to vypadalo, že ten, kdo ji napadl, zároveň odjel s jejím autem. Ale jak to bylo doopravdy, to je samozřejmě otázka a je otázka, jestli se to vůbec někdy dozvíme. Takže to už by pro dnešní video bylo asi všechno.
Pokud máte k tomu nějaké připomínky, názory a tak dále, tak mi určitě můžete zanechat komentář. Pokud máte nějakou svoji vlastní teorii, co se Amy mohlo stát, tak určitě mě vaše komentáře zajímají. A jinak bych vás opět chtěla pozvat na svůj Instagram, kde jsem jako fialová kytka s potržítkem uprostřed. Jsem ráda, že je tam čím dál víc followerů. Takže pokud máte Instagram a ještě tam nejste, tak určitě přijďte, dávám tam info ohledně videí a tak dále. Jsem tam i nějaký takový věci jako z osobního života. No a jinak budu ráda, když mi tu zanecháte like, když mi dáte odběr na můj kanál, pokud ho ještě nemáte, a budu se těšit zase u dalšího videa.